Petře, vy jste přijal naše pozvání do studia, já moc děkuju. Vy máte diář narvaný, takže jsme hodně dlouho hledali termín. Co teď děláte, na čem pracujete, co připravujete novýho? No, je to několik věcí. Vezmu to, co funguje v průběhu měsíce. Jsem v muzikálu Mona Lisa, kde hraju Leonarda da Vinciho, čili to je někdy 6, někdy až 10 představení v měsíci. Pravidelně zkoušíme s kapelou, postavil jsem úplně novou kapelu a začali jsme dělat na nových skladbách. Rád bych stihnul na podzim vydat single z tohoto alba a potom v příštím roce na jaře vydat album. Jak se cítíte v muzikálu, když teď tam hlavně působíte? Pro mě muzikál a vstup do muzikálu, to byla Ruselka tenkrát, kterou režíroval Josef Bednárik, tak to byla taková velká konzervatoř a šel jsem tam kvůli tomu, abych se dostal mezi nový okruh lidí. Vlilo mi to novou krev do žil a během celé té doby jsem si vybíral v těch nabídkách a několik muzikálů jsem odmítnul. Já jsem teďko chtěla mluvit o muzikálu konkrétně Golem, na který vlastně připravoval hudbu Karel Svoboda, s kterým jste se kamarádil a hodně víceméně i setkával. Vy jste někde uváděl, že jste se po až jeho sebevraždě rozhodl k tomu přiznat, že trpíte depresemi. Bylo to tak po té jeho sebevraždě? Já jsem byl hospitalizovaný nějak zrovna v té době a přijel jsem do studia, kdy jsem mě na víkend pustili domů. Šel jsem hned natáčet píseň do muzikálu Golem a pak jsme si ještě dlouhou dobu povídali, kdy se bavil se mnou o tom, že by potřeboval asi možná pomoc. Asi se mu nechtělo, když viděl, jaký humbuk se strhnul kolem mě mediálně, aby se nedostal do podobného problému. A na jednu stranu to vypadalo, že je absolutně spokojený, dělá práci, která ho baví, ale bylo vidět jakousi vyčerpanost a určitý propad dolů. U vás se uvádí nemoc maniodepresivní psychózy, jestli se to tak nazývá správně. Jak se projevuje ta deprese často? Jak často v roce to vůbec může nastat, jestli to tak nastává? Můžou během toho roku přijít dvě období, kdy jsem dole a dvě nahoře, nebo může být ten rok celý stabilizovaný. Dneska ty psychofarmaka jsou takový, že vám vlastně umožní oproti té minulé době žít plnohodnotný život a vykonávat práci a normálně fungovat. Vy doma hodně jíte prej zdravě, hodně mléčnou stravu a masitou stravu. A že vyznáváte židovsko-křesťanský kodex? Řídíte se tím pořád? V tomhle směru ta kuchyň u mě je taková, že se odděluje masité od mléčného, ale my to maso jíme jednou za čas a spíš ta strava je vegetariánská. Moje žena má ráda toskánskou kuchyni, kde dodržujeme ještě speciální dietu, která vypadá jak dělená strava. A každý den jíte něco jiného. Jeden den to jsou buď právě masitý věci nebo mléčné. No to nemá nic společného s náboženstvím. Jenom se rozhodnete pro jednu verzi a pak jdou kila postupně dolů, ale já jsem od Velikonoc to trošku porušil, takže najíždím znova. Moje žena je pečlivější. A pivo bych musel zrušit a to se mi nechce. To jste jeden z mála z mužů, kteří drží nějakou takovouhle dietu, jestli se to tak dá říct. Ale vy jste měl, nebo kdysi jste uváděl, že rád jíte, hlavně když přijdete z koncertu domů, vyjídáte lednice, to už zřejmě se asi neděje, když teď jste najel na dietu. No, tak taky vyberu. Když stihnu oběd společný rodiny, tak sním to, co bylo k obědu, no a když to nestihnu, tak vyluxuju tu ledničku, to, co bylo k obědu večer. Někdy se najíst musím. A dravci a šelmy tý zásadně v noci. Tak. A já se ještě zmíním o jednom tématu, což jsou ženy. Já jsem totiž někde o vás četla, nebo někde jsem slyšela, že nemáte moc rádi, že muž střídá často ženy. A už jste jich taky pár vystřídal. Teď teda máte manželku, Evičku. Jo, vy myslíte jako
to, co se oficiálně ví, a nebo to, co se oficiálně neví. Myslím tak, oficiálně máte manželku Evičku. Žili jsme všelijak taky na začátku Pop Music, se musím přiznat, ale to se hodně stabilizovalo. Jak to vidím teďka kolem sebe a třeba i v divadle, když přemýšlím o tom a vidím ty holky, já jsem strašně rád, že jsem s Evičkou, která je... máme hodně toho společného, od muziky přes názory na život. Jako matka je skvělá prostě a dává Noemi maximum. A nevidím kolem sebe u těch mladších holek jako něco z toho, co by mohlo prostě být víc, než co mi dává Evička. Takže to je velice složitý. A už mnohdy na očích opravdu u ženy poznáte, jak na tom je.